Krásný den, vítejte ve vaně. Dnes se v ní ponoříme do světa módy a oblékání. Společně objevíme, jaký má módní styl vliv na naši duši. Pozvání do vany přijala stylistka, poradkyně a novodobá módní čarodějka Táňa Havlíčková. Je, ahoj! Vítej ve vaně. Ahoj, Radko. Ahoj, Táňo. Ahoj, já to tady zvládnu teda. Určitě. Já teda radši sprchu, ale dobrá, když dneska vana, tak vana. Ahoj. Ahoj, vítám tě ve vaně ještě jednou. Jsme rádi, že jsi přijala naše pozvání. A já na tebe prozradím, že ty jsi více jak 30 let se věnovala práci modní návrhářky. Pracovala jsi dokonce i v Paříži. A tento rok jsi přišla s takovým úplně novým úhlem pohledu na oblékání žen, které si na základě svých zkušeností dlouhodobých rozdělila do takových dvou základních skupin. Mohla by si nám přiblížit, jak se ty dvě skupiny od sebe liší? Nazvala jsem to podle takové jako staré čínské typologie, která pracuje s energií a která vlastně nemá evropský ekvivalent vůbec. A je to monáda, je to tak? Je to, ano, a je to vlastně symbol yinu a yangu. Takže vlastně já dělím lidi do dvou základních typů, a to na lidi, kteří mají převahu yinových prvků, to znamená těch měkkých ženských, ano, pasivních, poddajných, a to jsou i muži takový. Teda ten muž už to potom takže jako na muže to teda lépe, funguje stejně. Úplně stejně. A pak jsou lidé, kteří mají převahu yangových prvků, to je takový ten zacílený pohled, ta vize, takový ten odstředivý pohled, ten cíl, to splnění si nějaké té vize, a to jsou více yangoví muži. Mm-hmm. Jakým způsobem potom si jde zatím s vlastním štěstím? Máš i o tom nějaké jako zprávy nebo zpětné vazby? Že ty, já si představuji, že taková žena se může i rozvést v takovém momentě. Nejhorší jsou ty příklady žen, které opravdu vnímají tu podstatu toho svého stylu, třeba z těch yangových žen, které opravdu vnímají, že prostě, aby byla správná žena, tak vaří, peče, stará se o domácnost, prostě uklízí, běhá kolem těch dětí, manželovi je neustále za zadkem, aby měl vyžehleno a navařeno. A prostě jí to nesmírně unavuje. A já jí pak řeknu, hele, teď jste ležerní, která ráda čte a analyzuje a je s vás třeba, byla by s vás výborná terapeutka a psycholožka nebo spisovatelka. A teď ty ženy prostě úplně jako s nich najednou padá ta nesmírná zátěž, protože my nejsme všechny pečovatelky. Jo, my nejsme všechny takové ty manželky. Takže pečovatelka je spíš ta jinová. Jinová. A jako tam jde o to, že vlastně pro tu jinovou je to priorita. Takže potom taková žena, ještě se vrátím k tomu, co si před chvíli říkala, vlastně zjistí, že z ní bude výborná terapeutka nebo spisovatelka a přijde domů a řekne po 20 letech manželství, tak Franto, od dneška fakt nevařím, že mě to opravdu nebaví a bere mi to energii. Uh-huh. No a to musí způsobit poprask. Hele, někdy se stává, že samozřejmě její muž je yangový a ležerní a přijme to a řekne, já jsem teď měla třeba s krásnou extravagantní klientku, to jsou takové ty hvězdy, ona byla na semináři. A my jsme prostě, protože tam, jako když tam je více žen, tak já spolupracuju s ostatníma, aby to cítili i oni. A teď s ním prostě jsme zjistili, že je extravagantní, což bylo úplně úžasné, protože ona byla oblečena opravdu jako elegantní dáma, podle mě vypadala příšerně. Ona to ale ví, já jsem mi to říkala. Rozumíš, že ta energie neladila, takže já to cítím. A teď ona prostě přišla domů a pak mi napsala reakci manžela. Ona říkala, představ si, že jsem extravagantní. A on se na mě tak podíval a říká, miláčku, ale já to vím, já jsem si tě takovou brál a to, že se blbě oblíkáš, je tvoje věc. A já kvůli toho úplně nesnáším všechny ty rady z těch všech lifestyleových časopisů, protože chápeš to. A aby si toho chlapce ulovila, tak musíš mít tohle, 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 takhle se chovej na první schůzce. Ty holky se vystylují, jo, takzvaně, prostě jsou úžasné, mají takové boty, všechno mají úžasné, jo. No ale koho chytají? Ona nechytí toho sportovního kluka, který takovou fiflenu nechce. Jo, nebo nechytí toho úžasně ležerního kluka, který prostě do těch, jako, který oni ani nezavadí pohledem, že on nechce jako přemalovanou extravagantní holku. On chce holku, s kterou bude žít, s kterou bude mít děti, s kterou si bude číst knížky, dívat se na stejné filmy. A ona se potom probudí a řekne, ty vůbec nevíš, kdo já jsem. A já říkám, kdo udělal chybu? Kdo udělal chybu? Ten kluk? Ne. Já vím o tobě, že momentálně vztah nemáš. A napadla mě otázka, když takhle vlastně organizuješ semináře, oblékám svou duši, děláš konzultace, neptají se tě na to někdy ženy, jak vlastně na tom seš, když inspiruješ tolik lidí, ale sama vlastně v tom vztahu nejsi.
Nepadly takové otázky někdy Hele, třeba? To je moc hezká otázka, děkuji ti za ně, protože určitě ženy, oni se mi většinou neptají, protože na toto téma nedojdem, nebo u mě teda nedojdem, protože vždycky jde víc o ně než o mě, ale víš co, vztah i vztah k práci. Jako vztah je to, co dělám já, je můj vztah k tomu, co dělám. Mně je dobře samotné, já nechci partnera, nejsem nastavena na partnera. Teď bys nechtěla chlapa. Teď jsi na vrcholu slávy. Ne. Jakýho chlapa k sobě. Hele, pro mě je to strašně těžký chat. Tak teď mám pocit, že promlouvá jako ta rozdílnost názvou. Teď se podívám na toho chlapa, řeknu avantgardně. Ano, to jsem se chtěla zeptat. Já ho projedu a já ho vidím prostě úplně, já vidím do morku kosti toho člověka. Je to nesmírně těžké pro mě. Ty jsi jednou také řekla, že nejdůležitější součástí oblečení jsou boty. Tak já jsem si dneska vzala tyhle a zajímalo by mě, co by fashion terapeutka řekla na toho. No jasně, boty absolutně extravagantní. Hele, když tyhle ty boty máš na sobě, tak vysíláš velmi zranitelný signál. Byť si hodně žen myslí, že to není pravda. Vysíláš signál, že potřebuješ muže, potřebuješ někoho, kdo by tě podpořil. Vysíláš signál zranitelnosti, v podstatě pasivity, poddajnosti. Byť ta bota vypadá, že to tak není. Mně se stalo na Kretě, že jsem zjistila, že s tím mám problém, když mě nějaký muž, a to už asi tak 12 let, chtěl pomoct s kufrem do autobusu a já jsem říkala, prosím vás, ne, on je těžký. Ten kufr. A pomohl ti pak nakonec nebo ne? Ne, já jsem to zvládla. To, že já nosím džíny a že si nosím sama ty kufry, to neznamená, že jsem žena. Skvělý. Táňo, já ti moc děkuju. Já ti přeju mnoho světla na tvé cestě fashion terapeutky. Mnoho spokojených duší i dam. A vám děkuji za pozornost a těším se příště ve vaně. Na viděnou.